Druhé místo v soutěži o nejzajímavější příběh držitelů značky spolehlivosti za rok 2021 získala Aliance žen s rakovinou prsu. Název příběhu je shodný s názvem knížky. Touha žít, jejíž vznik popisuje. Na začátku stála myšlenka Stanislava Václavíka, kterému se v jedné chvíli zhroutil celý svět. Knížka Touha žít vznikla na základě impulzu, který jsem dostal při oznámení mého onkologa s tím, že jsem nevylečitelně nemocný, se tedy smrtelně nemocný, a kdy mi vlastně jedním dechem oznámil i časový úsek, kolik života mi vlastně zbývá. Uvědomil jsem si, že je nesmírně důležitý z pozice toho onkologa, jakým způsobem to tomu pacientovi podá. Protože on nastartuje něco, co se nedá slovy vyjádřit, co se nedá prostě přenést. Co mě potěšilo nejvíc a pro mě to znamená, jako kdybych dostal Nobelovu cenu, je to, že tato kniha byla zařazena do výukového programu Univerzity Karlovy v Praze. Díky Alianci žen s rakovinou prsu se Stanislav Václavík potkal s psychoonkologem Martinem Pospíchalem. Důvodem, proč vznikla kniha Touha žít, je pomoci nevyléčitelně nemocným onkologickým pacientům zvládnout tohle období, které před sebou mají. Ale není určena jenom jim, může být velmi užitečná i lidem v jejich blízkosti, stejně tak odborníkům a širšímu zdravotnímu personálu. Pochopit, co jim jde hlavou a jak jim být na blízku. O svoje zkušenosti s nevyléčitelnou nemocí z pohledu ženy se podělila Ivana Macková. Nejzajímavější na té knize, na tom psaní, bylo to, že to šlo tak snadno, tak krásně, prostě psalo se to samo. Vznikla jedinečná publikace, která spatřila světlo světa díky finančnímu daru Jiřího Bergera. Já jsem rád, že jsme mohli pomoci této knížce na svět a myslím si, že každý, kdo má v životě víc štěstí, by měl myslet na ty, kteří měli toho štěstí méně. Příběh Touha žít získal také speciální cenu Akademie ČTK. Zvláštní cenu Akademie ČTK jsme se rozhodli věnovat Alianci žen s rakovinou prsu. Zaujal nás příběh čtyř lidí, kteří se původně neznali, ale spojila je práce nad knihou Touha žít. Díky autorům a finančnímu daru je publikace Touha žít zdarma ke stažení na webových stránkách Aliance žen s rakovinou prsu. Kniha Touha žít je unikátní projekt, který pomáhá nevylečitelně nemocným, aby jejich život měl dál smysl. A my nyní připravujeme pokračování s dalšími tématy. Hlavními partnery soutěže Zlatý banán 2021 jsou McDonald's Česká republika, Alza.cz a Syrova Czech. Zlatý banán je soutěž veřejně prospěšných organizací, držitelů značky spolehlivosti. Jsem ráda, že druhé místo v soutěži Zlatý banán získává právě příběh Touha žít je nakažlivá. Příběh otevírá téma důležitosti podpory nemocných lidí, jejich rodinou a přáteli. Zkrátka, aby rodiny mohly být spolu, což je zároveň motem našeho nadačního fondu Domu Ronalda McDonalda. Ve společnosti Alza.cz se nám nejvíce líbí, když se do dárcovství nebo edukace o daném problému zapojí i sami pacienti nebo postižení, a z toho důvodu jsme vybrali příběh dárce Aliance žen s rakovinou prsu. Soutěž Zlatý banán dále podporují společnosti Panther, Akademie ČTK, Le Learning a Copy General.